Dámy a pánové, z mého hlasu možná slyšíte, že jsem krapítek naštvaný a jenom kvůli tomu, že tady tenhle ten pán jménem Olkin56, který možná vzal můj nápad na Hasbin Hotel v češtině, protože on vydal Hasbin Hotel v češtině před 3 dny. A já jsem to taky nějak tak před 3 dnama oznámil. Takže mám tady s ním býv. Plus tady portáliček, který bude editovat a bude aj dubbingovat. Určitě. Možná ho znáte, možná ne. Jako dělá dobrou tvorbu, takže mu dejte odběr. Jako. Tady si můžeme pustit jeho parodii, kterou udělal, protože výborná. Lidi, pokud byste chtěli, abych natočil i porno, tak dejte tady aspoň takových 8000 lajků pro další pokračování. Pokud ještě nemáš odběr na mém kanále, zahrajeme si momentálně takovou krátkou hru. Máš 5 sekund na to, aby si mi ho právě nedal. A my už se můžeme vrhnout na dnešní video. Čau. Smrti. Mé jméno Ondra Vlček a já vás vítám u dalšího dost extrémního cringe. Pokud jste viděli jedno z mých posledních videí, kde jsem si psal s Elvem, tak jsem tam řekl, že pokud tam dáte 10 000 lajků, tak ho půjdu hledat do reálného světa neboli do přírody. I když je tam hodně dislajků, tak ty lajky jste tam dali a já jsem teda nucen to jít udělat. I když jsem si myslel, že to bude opravdu fake, tak asi opravdu bude. Možná se ptáte, kde momentálně stojím. Bude to fake, no. Tady pan Olkin jako udělal 10-minutové video o tom, že bude Hasbin Hotel češtině. Ale tady tuto on dělá za content. Určitě všichni. The boys fucked the gun. My patience is waning. Is this entertaining? Certain things you just can't. Ještě předtím, než video začne, Minosaurus si udělá. Je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Je tohle dělá, vole, na short. Kámo, on je tak 10letý kid a čumí na Hasbin Hotel. Tohle je jeho dubbing třeba. Byl to můj Hasbin Hotel a počkat, přebíhám se na svoje ano, vyhlazení. Já vím, lidi, že letět nám dolů je hrozně nudné, musí to trvat čas. Právě jestli se připojí do nebe, tak to všechno zmizí. A proto bude šťastný den v mém. Nenech jen zastavit tě právě teď, zachránit zbylý čas. Jestli navrhuješ je nechat les po žebříku, aby přeskočili svaté brány. Promiň, brány. To, ale to bohužel není možné, neboť peklo je navždy, i když se ti to líbí či ne. Měli šanci na pravení a ty čichni hnijou v pekle, neboť pravidla jsou černobílé, proč vůbec pro to bojovat? Není šance na spasení, dokud tě nezabije. Jen se uklidni zlato, jen plejtváš svým vzduchem. Slyšel jsem tě chychtat, anebo už jsem o něm. Je tu vítěz, je tu loser, poražený a suchý. Hele, fair je fair a voko za voko, jo. A pro Selindu je tu otázka zábavy a proto naše božské nařízení přiznává, že vyřazení je nutný. Bananana, kito solo, kurva je nanana. On neumí prostě. Myslel jsem si, že bude pryč díl. Bylo to 7 let. A ty si nespomínáš, že ho tě to hru a porazil? Naser si. Jen říká. Věci se změnily, když opustil město. Jsi si jist? Asi mu budu se připomínat, kde je tu nový šéf právě teď. Vítej doma. Vítej doma, no. Vítejte u mě doma. Uvaříme si nudle. Teď se jdu ujistit, že zůstal stát.
WTF, co by mělo zůstat stát, Kámo, trošku sus, hej, kámo. Klídek, je ti 10, čumíš na to? Řekni ahoj novýmu statusu, stejně... On řekl novýmu statusu, Všichni ví, že tu je nový šéf v tomhle městě. Co se vrátil a teď je v Hazmi hotel a vysává tomu ciferovou dceru po 7 letech, co záhadně jsme to vědět, to vůbec někdo chtěl, to vůbec někdo vědět, to je víc a v nočním programu. Takže rádový démon je zase ve městě. Proč to udělal? Co to znamená pro vaši rodinu? Ovšem, mám řešení. Je to loser a starou, bojím se to říct na hlas, ale démon už není záchrana. Neberte si to osobně, ale diváci jsou nade vše a vizuálně není vůbec datnej. Přestaňte mu dávat čas a den. Neposlouchejte, co vám řekne. Doufám, že měl krásnou dovolenou, ale už je čas říct hej. Proč se vrátil v rádiu a k tomu bez svého rozhlasu? Právě přichází o své dobré mršiny. Peklo bylo lepší, když si zmyl si, kde byl a kdo se o to ptá. Zkoušeníčko, už jsem zpátky v obvodě. V obvodě. Ano, vím, že to byl nějaký čas, když jsem zmizel, ale už jsem zpět, tak to zahoďme. Co to vůbec je za hlas? Stále lepší už nějakého trapného video podcastu. No tak. Takže jestli odsuš je obvod, tak to ovšem dopadne lidi velice špatně. Ignorujte. Každý den dává nový formát. Ty jsi jenom minulost, jenom hodno to odcípá. Jestli box už je silnější, tak hledám možná tak slabší. Řek mi, dej mi sílu a připoj se k nám víc. O, prosím. A je to trošku chytrolín, on se ptal, ať se k ním připojí. Počkat. Já řekne, a ty tě píča, to je díl. Ty jsou kurvy synu, já ti ukážu, to je tady slabší. Ale... Takže se nám seká. Já tě zvíš. Doufám, že už jsi ztratil signál. Začneme. Teď se jdu ujistit, že jsem zůstal stát. Pro tebe. Jak tu skončím, tvé kosti budou všude po pekle. O, to bude zábavné. A to je tak goofy a... Je to goofy a hej. Proč Henryho? Frafko. Já zkusím nějaké jeho video. Třeba. Ledu opustil a vy už si to kráčíte ke mně, hoši? Doslova minutu jsem se na vás nepoudíval. Nepoudíval, no je to kit prostě, kámo. A my to děláme jako profesionálně. Máme tým. Zatím 5 daberů, ale bude víc, nebojte. Bude víc. A zatím čau.